na můj signál. 3, 2, 1. Akce. Tomáš Křižník v roli bouchače, klátiče, jumpera, drtiče jaderných sil a poloboha, který umí i pobavit. Bavíte se? No bodeď! A jakže se ten fešák mnoha tváří vlastně jmenuje? Jak se jmenuješ? Dělej, řekni to! Ethan Hunt. Oh. Velmi obtížné mise? Ano, brž! Mission Impossible. Na tebe čeká každou neděli večer.